Dobrý den, Městská policie Praha 4, rozhodčí oboru, prosím. Dobrý den, prosím vás, teď jsem na pan Krásné přizuvace a tady nějaký opilý nebo uholený chlap prostě vlezl na semafor a rozlomil oba dva světla. Já ho teď zkusím pronásledit, protože on nějaký nebezpečný. On pak vyšel normálně na tu cestu a normálně ukazoval fakt normálně ten řidičů. A nějaký naholený, no jak by on nic neudělal špatného. Dejte mi na vás telefonní kontakt, já tam směruju kolegy. 440, já přijem. Prosím tě, tady blíž, podívejte se mi na Pankráci Jurka, by měl být oznamovatel, pošlu vám mají telefonní kontakt, údajně tam sleduje nějakýho chlapa, který vylez na semafor a poškodil ho, jo? Dobrý 40. Pán oznamovatel vám teď označil toho pána, který měl poškodit ten semafor, když jsme jeli kolem, tak ten semafor poškozený byl, ještě nevím, jakoby v jakém rozsahu. Pán, co jsme uchytli, tak ten to jakoby taky nezapírá. To semafor pro chodce, to uprostřed toho ostrůvku. Rozumím, máte teda pachatele i svědka. Dobrý dobře. Jsem dělal mezení osobní svobody a provádíme přesvědčení se na zbraně. Já rozumím určitě. Dobrý.